No, potřebujeme, já mám zpravo. Ještě právě. To je o důvod víc. Když tak debilové. Budu randit, vážně, jak mě dotočil, tak. Dvě spermie. Ještě vycakej jich tu víc. Jednou vystřikneš a 10 milion spermietu. Natočíme spermie. Ale oni jsou na místě, ty chuju. Počkej. Blbečky špatným směrem. Byla splašená spermie. Dej tam vidět ruka, protože musíš tam prst, vole. Taky zasek, že? S prstama pičo s mobilem. Co mi do ohně zase, prosím. Já se teď zakuřím. Bych ti dal, já mám poslední. A jo, to jsem viděl. Pičo. No, tak ráno. Ukaž tu druhou. Jakou? Stojí ti. Ty si nedotýkáš. Já to necítím, kámo. Jasná. Jo, teď ti projedu prstem. Jo, ukáž. Ty pičo, já to nechápu, kámo. Ty pičo. Máš moc blízko, ty kokoty. Morda, teď já. Natáhni ho. Stojí ti. Spermie umřely. A dál jsem vystupil. Co ti se Tak, pičí? jak kamoš říkal, Ne, my jsme v prdelí. Tak to jsme fakt prdeli, je to kamoš spát. říkal, sedím u počítače. Počkej, zalezem do Druhého baginy. pokoja bracha. No Kurva, tam. do piče! Přejde membránu. Tak k němu přijdu a co se děje. Právě jsem ztratil svoje děti. Tvůj bracha se udělal? Jakože ten brašin od kamoše, že utíral do gauča ruku a právě jsem ztratil děti. Pič. Kolik máme spermí v kulách? Nejdřív čteš na Facebooku, jak máš taky ty obrázky, toho, ne? Jak jsem ti ptal otce, prý tati, co by se mnou bylo, kdybych se prostě nenarodil, prý. Uschl bys. Popravdě uschnul bys na gauči.